Kdo máte zájem? Ano. Vážení návštěvníci, vítejte na Zahradnické fakultě. Medulí můžete v Brně a prakticky se nacházíte v kampusu Zahradnické fakulty v Akademické zahradě, o které vám tady řekne víc kolega. Já si dovolím vás přivítat v Akademické zahradě v areálu Zahradnické fakulty. Akademická zahrada je tento areál, který vidíme, byl v podstatě otevřen na podzim roku 2011. Čili, když si to spočítáme, jsme v podstatě v šesté vegetační sezóně. Víkend otevřených zahrad pochází tedy z Anglie a rozšířil se po celé Evropě a dorazil před 5 lety i do Lednice k nám, do Akademické zahrady. Každoročně tady kvetou krásným způsobem růže. V tomto období, v tomto okamžiku tady jsou nejkrásnější a nejvíc kvetou. I v letošním roce jsme proto akci věnovali růžím a snažili jsme se sem dostat prakticky obyvatele, především obyvatele obce Lednice a jejich děti, které tady mohou vytvořit si nějakou figurku nebo namalovat růžovou výlu.